si tam opřel o svý auto, vole, a on se moc páčí. Takový obyčejný sprej a to má to povolilo takového plata. Já bych to dával vždycky do kabelky, ty vole, když chodí sami, ty vole, vždycky. Podívej, co to dělá, ty vole. Ale potřebuje textilu spodní vyměnit. Thank you.
Třikrát jsem ti to tady říkal. Zase tolik nebude, protože jsme si moc vymýšleli. Já jsem si zahrál. Akorát Šarý, který bude kde pendlovat, že jo. Takže čas jde nový, ale už tak jak udělali. Než potom druhý trojice, tak buď to bude vyšlo. Ne, prohrávali jsme 2-0. Jsme prohráli 10-30. Já,
takhle fungovalo. To je ono. Protože oni každý jsou tak dominantní, že se tam pletí. Zdenek, ten ti necouhne nikam, ten si stojí svůj střed. Ne, dvojku, dá dva smyčeře. Pak mám tam šerej k ničemu. Ale ne, počkej, ukáž, počkej. Přeče, teď tohle, já mám svoje další. Já mám svoje nekadresu. Jsem tenkrát bez tu tvoji tyč, bez Vítkovi je tyč v břiše, tak... Ale tam, tam ale sranda kručila, Markez teda. Tam Laxňák, pěkný. Čiga, nepustíme už. Je tam taž takhle to salam. Končíme to, kluci, končíme to. Takhle tě to učím. Jdeme, kluci. Thank you.
jedno.